Tak, ahoj kamarádi, zdar všichni, zdraví vás Aleš Petržela. Jsme tady s dalším streamem v pořadí 16. Takže zdravím všechny ve skupině, v facebookové skupině. Kytaristi, lomeno kytaristky, zdravím všechny na YouTube. Děkuju samozřejmě za sdílení, komentáře, děkuju za lajky a odběry. A dneska, protože byly nějaké dotazy, tak ty necháme na závěr streamu. Ale taky tady byl jeden takový docela, myslím, že dobrý dotaz nebo taková připomínka, že dělám videa každý týden a že nestíháte cvičit. No tak, tak jedna, dělám je s takovou pravidelností, i pro mě je to jako fajn, že prostě každý týden je nějaký video, mám to i já takhle jako nastavený a takhle víceméně mě to baví, takže já budu dělat videa teďka každý týden, ale pravda je to, že možná na vás jsem moc, nechci říct přísnej, ale dávám jako kdyby těch věcí a těch úkolů možná hodně a nesíháte to cvičit. Jasně, já to úplně chápu. Ani bych nečekal, že to všechno budete mít nacvičený, protože máme samozřejmě všichni své práce a svých povinností spoustu. No, každopádně, vymyslel jsem takovou věc, že budu dávat možná míň teda zadání z té naší učebnice, podle které jedeme, a samozřejmě děkuju, pokud jste si ji koupili a pokud jste si koupili kurz, pokud ne, tak to napravte, protože pod videem vám dám samozřejmě odkazy na všechno, ale dám vám tam hlavně jeden odkaz a konkrétně toho se bude týkat dnešní video, takže já jsem si říkal, abych se k tomu vrátil, že nebudu vlastně teďka každý týden dávat úplně nový úkoly, ale vymyslíme si třeba nějaký kytarový téma a tomu se budeme věnovat. Takže i tohleto video může být vlastně i takový jako kdyby podcast. Takže si ho můžete třeba pustit a nemusíte se třeba na mě ani dívat. A můžete jenom poslouchat třeba večer před spaním. Dnešní video se bude týkat toho, jak vlastně cvičit na kytaru, jak efektivně se zdokonalovat na tu kytaru, aby to cvičení mělo nějaký systém a pravidelným opakováním toho systému jsme se vlastně učili, novým věcem a hlavně bychom se měli zdokonalovat, že jo? Protože když mě to jde a já se zdokonaluju, tak mě ty věci baví a já je třeba dělám i častějiš a dělám je hlavně s radostí a o to nám jde, aby jsme měli z té kytary a z té hudby, aby jsme měli hlavně velkou radost ze sebe, jak nám to jde, jak nám to hraje a jak je to prostě skvělý. Takže dnešní video se teda bude jmenovat Jak cvičit na kytaru. Tohleto video bude teď zaměřený na hlavně začínající kytaristy, protože určitě se to dá rozdělit do třeba tří fází základních, to znamená, že jak cvičit na kytaru pro úplný začátečníky, pro středně pokročilý a pro třeba hodně pokročilý muzikanty. Tohle toto se dá určitě do třeba těchto základních tří kategorií rozdělit. My se teď budeme věnovat té první kategorii, čili vám všem, kdo začínáte hrát na kytaru nebo už jste začali a tak nějak zkoušíte cvičit na tu kytaru třeba i každý den a chtěli byste třeba tomu dát nějaký takový jako kdyby režim nebo takovou nějakou efektivitu. Pro vás všechny jsem sestavil takových pár rad a pár cvičení, najdete odkaz zase pod videem, takže si můžete z mých stránek zadarmo stáhnout a přečíst a potom i vytisknout. Máte to ve dvou variantách, v barevný a v černobílý variantě. Pro tisk stačí úplně černobílá a tam jsou rady a postupy, jak vlastně efektivně cvičit na kytaru. My si to teďka tak trošku probereme, mrkněte se na to, kdo bude chtít, vytiskněte, postupujte podle toho, kdo ne, tak poslouchejte a já budu mluvit o tom, jak cvičit co nejvíc efektivně na kytaru. V první řadě si určitě zvolte nebo si promyslete, jak vlastně máte, kolik máte času na to cvičení. A zase si ty cíle třeba nedělejte moc vysoký, to, že řeknu, že třeba budu cvičit hodinu každý den. Já si myslím, že to je hodně a je to prostě samozřejmě super. Já bych byl rád, kdybyste všichni cvičili hodinu denně, ale já se snažím tu hodinu, dvě hodiny cvičit třeba denně
A taky mě to vždycky nevyjde, protože prostě třeba do toho něco přijde a tohle. A když je třeba potom víc času, tak člověk zase cvičí víc. Jo. Ale vy si zkuste zvolit třeba na tom začátku, já nevím, třeba pravidelně třeba těch 20 minut. Když to bude denně, je to super. Když to bude pětkrát v týdnu, je to taky fajn. Když samozřejmě to bude třeba jednou za týden těch 20 minut, tak úplně ruku na srdce, nemůžeš jako od sebe čekat, že se budeš nějak jako extra jako zlepšovat. Je to stejný, jako kdyby ses chtěl naučit třeba cizí jazyk a učil se ho 20 minut jednou za týden. Tak já myslím, že ty pokroky tam asi taky nemůžeš čekat nějaký moc velký. Takže já si myslím, že třeba pro začínající kytaristy, vy, kdo začínáte s kytarou, tak je super, když třeba cvičíte 4x, 5x v týdnu, třeba těch 20 minut. A teďka jde o to, že důležitý, naprosto zásadní je vlastně, jakým způsobem já cvičím. Jakým a co cvičím. To jsou dvě takové základní věci. Ta první věc, jakým způsobem cvičím, je to, že já bych ti doporučil, aby ses na to cvičení soustředil, aby ses na to cvičení soustředila. To znamená, když mám třeba tu čtvrt hodinu nebo těch 20 minut na cvičení na kytaru, tak zkus vypnout všechny televize, klidně si i stlumit mobil nebo ho dát do jiné místnosti a prostě se na to cvičení soustředit a bejt myšlenkama jenom u té kytary, jenom u toho cvičení. Jo. A teďka je jedno, co cvičím, jestli budu cvičit akordy nebo nějaké technické cvičení, stupnici nebo tohle. Ale každopádně zkus se opravdu těch 20 minut na to cvičení maximálně soustředit, protože tam si myslím, že v tomhle je obrovská efektivita toho cvičení. A my i třeba, když řeknu my, tím myslím já, třeba kytarista, který třeba už není začátečník a na kytaru hraje dlouho, tak stejně i tak se musím tady k tomuhle neustále vracet i já, protože se nám potom z toho cvičení stává taková rutina, jo, a během cvičení tak člověk začne vyřizovat zprávy nebo se začne myšlenkama věnovat něčemu jinému a už to jako kdyby ztrácí na té efektivitě. Čili první věc, kterou bych ti doporučil, zkus opravdu se soustředit na to cvičení a dělat jenom jednu věc. To znamená, jdu cvičit na kytaru, teď 20 minut a 20 minut cvičím jenom na kytaru, nedělám nic jiného. Takže to je první věc. Druhá věc je, co cvičit. Když vlastně si vezmeš, teďka máme 16. stream, tak když si vezmeš těch předchozích 15 streamů, tak si myslím, že už jsme se naučili a už jsme si vysvětlili docela spoustu věcí. Jak jsme se učili číst noty, tak jsme hráli třeba nějaký dua, hráli jsme spoustu melodií, písniček, hráli jsme akordy, začali jsme dělat různé techniky, učili jsme se hrát v druhé poloze a tak dále. Těch věcí bylo opravdu spoustu. Takže vlastně my jsme teďka už získali takový větší balíček věcí, které můžeme cvičit a ve kterých se můžeme zdokonalovat. Takže zase se vracím k tomu, že se podívej na ten odkaz, co ti dávám pod video. Tam je vlastně takových jako kdyby pár rad, takový cvičebníček, dalo by se říct, a podle toho si tam si můžeš i ty věci zapisovat, což je úplně super, když to mám napsaný, tak prostě o tom vím, mám to před očima. Takže za druhý, zkus si teda udělat nějakou pravidelnost cvičení. To znamená, že si řeknu, že budu cvičit třeba aspoň teda obden, když to řeknu takhle, nebo pětkrát v týdnu a zkus to pravidlo dodržovat. Pětkrát v týdnu budu cvičit 20 minut a opravdu zkus těch 20 minut prostě cvičit. Jo? Takže to je druhá věc. Zkus si zvolit nějaký pravidelný věci. Teď se dostáváme k tomu, co cvičit. Jak jsem říkal, tak máme takový určitý balíček věcí, který vlastně jsme se naučili a ve kterých bychom se měli zdokonalovat, který bychom měli třeba nějak jako i třeba líp procvičovat a tak dále. Takže teďka my to cvičení, když bych ti poradil, tak to cvičení můžeme třeba začínat tím, že si vezmeme nějaký technický cvičení a nebo třeba prstový cvičení a nebo stupnici. Jo, samozřejmě beru to teďka, kdo třeba je tady poprvý u toho, tak beru to tak, že my se na kytaru chceme opravdu naučit hrát a nestačí nám už, že umíme 3 nebo 4 akordy a umíme na okořtě cesta, ale my se chceme naučit víc, takže tím pádem děláme
technické cvičení, stupnice, různé techniky další, ale děláme i akordy, budeme dělat i doprovody a všechno tady tohle, abychom se opravdu naučili hrát na kytaru. Takže vem si třeba to technické cvičení nebo tu stupnici a zkus se rozehrát. Cvič pomalé a soustředěně, samozřejmě, jak jsem říkal. Jo. Takže zkus si jít na rozehrání, mám třeba prvních 5 minut, si vezmu stupnici, technické cvičení, hraju si pomalé, když to budeš cvičit třeba s metronomem, tak je to úplně třeba suprový. Máme, jsme rozehráni, za těch 5 minut, máme stupnici, máme technické cvičení, když tě to vezme, pohltí tě to, budeš třeba cvičit 10 minut nebo 4 hodiny, třeba tak jako super, tak třeba ten den budeš věnovat třeba víc času tomu cvičení, třeba techniky nebo stupnic. Potom si vezmi, jako třeba za druhý, tak jsme rozehrátí, tak si vem třeba nějakou skladbu nebo etidu, kterou cvičíš třeba momentálně. A nebo to může být i ta technika, který v naší učebnici si uvádíme. Takže máme takovou etidu nebo skladbičku nějakou menší, anebo třeba jenom melodii, nějaký písničky a tu písničku si hraju pomalé, jo, zahraju si a zjistím třeba, že mě tam nějaký místo nejde. Teď se dostáváme k tomu gro toho cvičení a ty věci. Já bych vám doporučil, abyste vlastně ty věci takzvaně v úvozovkách nepřehrávali. Jo, to znamená, že když já budu tu etidu nebo to cvičení, tu skladbu, nebo i třeba to technické cvičení a stupnici, anebo i písničku, když budu přehrávat pořád od začátku do konce a budu od začátku do konce třeba ve dvou místech dělat chybu, tak si myslím, že tu chybu neodstraním a budu takzvaně přehrávat, protože si vždycky dostanu k té chybě a jedu dál, tam udělám chybu, jo, a není to vlastně jako kdyby zvládnutý, jo, z toho hlediska toho, ty efektivity toho principu. Takže zkus se prosím tě zaměřit třeba na ten daný takt nebo na ten daný prstoklad, který nebo běh nebo něco, co mě tam prostě nejde, a zkus si to zahrát několikrát. Zahraj si to pomale, jo. Zkus třeba změnit prstoklad, zkontrolovat, jestli mám dobrý prstoklad nebo nemám dobrý prstoklad. Jo. A tohle toto konkrétně cvičit zvlášť a zahraj si to třeba 20krát pomale. Jo. Když třeba už se to zlepšilo, ten takt, tak si zkus vzít takt předtím a zahrát si ty 2 takty. Jo. A nebo si vzít třeba 4 takty předtím a zahrát si ty 4 takty. Pokud projedu to místo a už je to lepší, tak je to super. Máme, samozřejmě vždycky doporučuji, že je super, když ty věci jsou tištěny, protože mám třeba barevné tušky, mám fixky, mám třeba obyčejnou tušku, samozřejmě spoustu věcí, které mám, můžu psát, jo. Ale mám to na tom papíru a já si to vezmu a protože to mám na tom papíru, tak si to tam označím, zaznačím, v čem je problém. Tak třeba nedávám tam třetí prst nebo tam v té poloze, prosím, ten tón třeba mě nezí. Tak si to tam zaznačím, abych viděl, na co si mám dávat konkrétně pozor. Jo? Takže píšu si do toho, proto to mám v těch notách, protože je to super, když si to koupíš v notách na papíru, jo, tak si do toho můžu dělat poznámky. Dělej si ty poznámky, udělej si z toho omalovánky, používej 3-4 barvy, jo, je to na tobě. Takže cvičím konkrétní to místo, nepřehrávám, jo, a můžu to udělat třeba tak, když mám třeba nějakou skladbičku, jo, nebo tady tu písničku, tak si zahraju na začátku. Od začátku do konce. A zjistím, že tady v tom taktu a tady v tom taktu jsem udělal chybu. Jo. Takže vezmu ty daný místa a zahraju si je pomaličku, soustředěně si je zahraju třeba 5x, 10x dokola. A vždycky se snažím přijít na to, v čem je ten problém. Možná je špatný prstoklad, možná třeba tam špatně třeba něco přematávám, nebo mám třeba špatně postavenou ruku. Jo, snažím se prostě to místo nějak přijít na to, proč tam dělám třeba tu chybu. A nebo třeba to celý hraju moc rychle, což bývá velice častá chyba. Takže si vezmi prostě a hraj opravdu to místo úplně pomaličku a třeba 20x. Já třeba dělám to, že když mám třeba v takové skladbě nebo v něčem, co cvičím, třeba tohle toto místo, který mě nejde, tak se vždycky to místo třeba naučím z paměti
A vlastně, když třeba cvičím na kytaru, tak se zaměřím tady na to místo a já mám z paměti, nemusím hledat někde třeba noty nebo něco takového, naučím se to z paměti a to cvičení, to místo si třeba hraju vlastně hnedka. Vezmu kytaru a hned si zahraju třeba tady to místo, když jsem rozehránej, tohle. Takže není špatný se to naučit z paměti. Máme technickou věc, jo, to znamená cvičení, technické cvičení stupnici, máme nějakou etidu, nebo tady konkrétně ty techniky, které my děláme, takže máme technickou věc. A potom jdeme třeba na nějakou skladbičku, kterou se učíme, na nějakou třeba drobnou přednesovou skladbu, nebo co máme v učebnici, třeba nějaký skladby. Tak úplně stejně, zahraju si to, označím si třeba ty místa, které nejsou úplně dobrý, které se třeba ještě úplně jako... Mně třeba úplně dobře nezní a postupuji úplně stejně. Zase zahraju si to několikrát, jo, to místo. Snažím se vždycky objevit, v čem dělám ten problém, cvičím to dané místo. Vrátím se třeba o jeden nebo o dva takty před to a zase cvičím to místo až po ten takt. Jo, já myslím, že to je asi jasný, že jo, tohle. No a potom třeba na závěr si vezmu akordy, a vezmu si třeba nějakou písničku a cvičím písničku. To cvičení vždycky, když vezmu třeba těch 20 minut, což je fakt řekl, takový minimum, aby jsme to všechno jako stihli, tak když vezmu to 20, třeba těch 20 minut, tak si vezmu 5 minut, si budu hrát stupnice, technické cvičení, třeba 10 minut si budu hrát ty různé etidy nebo ty techniky, které potřebuju. No a potom, kolik jsem řekl, 20 minut, no a potom mě třeba zbývá 5 třeba minut nebo 10 minut třeba na to, abych si cvičil akordy, doprovody a písničky. A důležitý je, že to cvičení pro mě je vlastně pestrý, že já cvičím všechno. Jo, takže se víceméně ve všem jako zlepšuju. Pokud bych cvičil třeba jenom, řekl bych, jenom stupnice pořád, jo, abych jako někde třeba exhiboval, jo, a byl ze mě jako nejrychlejší kytarista, je to třeba možnost taky, ale já jsem spíš zastáncem toho, že by kytarista měl umět všechno. A prostě jak stupnice, tak zahrát nějakou pěknou skladbu, měl by samozřejmě umět hrát akordy, měl by umět hrát doprovody, měl by taky umět prostě doprovodit písničku někoho třeba jinýho na tu kytaru, nebo si zahrát třeba s jiným nástrojem. Prostě mělo by to být pestrý. A myslím si, že by třeba měl umět i trochu improvizovat. Jo? Aby prostě to bylo zábavný. Protože když je to pestrý, jak si myslím, že to zábavný je. Takže tohle toto je ten model. Samozřejmě potom jsou ty modely, třeba tím, že budeš cvičit každý den třeba půl hodiny nebo hodinu, tak samozřejmě ten model svým způsobem zůstává stejný, akorát třeba stupnicím se můžu věnovat 4 hodiny nebo 20 minut, nebo třeba i půl hodiny a potom jít dál. Jo. Samozřejmě tohle toto cvičení se potom, má to ještě takovou věc, že se mění podle toho, co mě v následujících třeba dnech čeká. Jo? Pokud třeba mě čeká koncert a vím, že tam budu muset zvládnout určitý věci, třeba zahrát, tak se samozřejmě spíš zaměřuju na to, abych zvládl ten repertoár třeba na ten koncert. Jo? Takže nebo mě čeká třeba nějaký nahrávání, tak se samozřejmě soustředuju tady na tohle. Ale samozřejmě každý to cvičení si myslím, že stejně by mělo začínat jak nějakým dobrým rozehrátím na stupnicích nebo technických cvičeních. Jo? Čili ta technika by tam vždycky v tom cvičení měla být. Takže si zkus tady tyhle tyto správné návyky nějakým způsobem osvojit a podle toho postupovat. Ještě bych chtěl říct asi na závěr, že v tom cvičení se snaž jako na sebe nebejt nějak moc jako tvrdý, na sebe nebejt jako moc tvrdá. Jo, jakože, aby to nebyl, já nejsem úplně zastáncem nějakého velkého drillu, že tohle toto musíš a nesmíš udělat chybu a proč a to. Jo, je to takové, abych to pořád držel v tom režimu, tak aby jsme měli určitou efektivitu, to znamená, že aby jsme se neustále zlepšovali, aby jsme se všechno jako kdyby učili, ale pořád by v tom cvičení a u té kytary a hlavně u té hudby měla být radost z toho, že prostě hraju, že mě to třeba jde a k tomu prostě patří to, že třeba udělám chybu nebo je tam nějaké místo, které mě třeba nejde, no tak to odložím třeba na chvilku, pak se k tomu vrátím a třeba ono to začne jít a o to mám tu větší radost, ale pořád si myslím, že by mělo fungovat to, že mě ta kytara baví, mě ta hudba baví, baví mě
to cvičení, mám z toho radost a je to třeba sranda, a je to prostě zábava. A pořád v téhle úrovni si myslím, že by bylo super, kdyby jsme to drželi, protože pak si myslím, že to je úplně super. Tak, tohle bylo teda k tomu cvičení, jak třeba teda cvičit na kytaru, jak efektivně cvičit na kytaru. Myslím, že je to velký téma tady tohle a myslím, že se určitě v nějakém streamu třeba i k tomuto téma budu vracet. Teď teda k dotazům. Měli jsme jeden takový dotaz a já si vezmu kapodaster. Měli jsme jeden takový dotaz, že vlastně nám nešlo nějak jako hrát třeba tóny s tou výměnou, tón třeba F, G, anebo tón C, D, kde vlastně jako kdyby spojit ty tóny, nebo ano, vím, že prostě tady je potřeba to víc jako kdyby roztáhnout ty prsty. Tak, je na to několik takových třeba způsobů, co mě napadá, co by se dali jako udělat, jo. První, samozřejmě je to velice individuální věc, jo. Nevím přesně, jak třeba tu kytaru držíš, jak ty kytary sedíš, jak máš velkou ruku, jak kdo je starý, když a vůbec, když je třeba někdo mladší, má malou ruku a má třeba velkou kytaru, může to být problém, jo. Budu vycházet z toho, že je to takový ten, taková ta standardní věc. To znamená, že jsi standardního růstu, máš standardní kytaru, všechno je standardní, jo. Tak první věc si myslím, že můžeš třeba zkusit udělat to, že nejdřív budu místo prvního třetího prstu dávat třeba první a čtvrtý prst. Jo? To znamená, že vlastně tam nebude na tu ruku takovej stres. Jo? Zkusíš si tady tohle toto cvičení. A nebo na té H struně CD. A zase prvním čtvrtým. Pak si můžeš vyzkoušet třeba tu věc, že nepojedeš v první a ve třetí poloze, ale zkusíš třeba první a čtvrtou polohu. Jo? A zkusíš, třeba nemusíš ani ten prst tam úplně držet a hodně to roztahovat, ale nedělat toto. Hele, když se podíváš na to, že takhle spojím ty prsty a teď budu takhle jako kdyby přeskakovat, tak to je chyba. Jo, to je chyba. Pořád by ty prsty měly být rozlepený, jo, neměly by být slepený, rozlepený, takže se snažit prostě, jo, trošku to roztáhnout a uvolnit ruku. Další věc, co bych ti doporučil, tak je možnost ta, že já třeba začnu ve vyšší poloze. Víme, co jsou tu polohy, už jsme se učili, a já třeba tohle toto stejný začnu v sedmé poloze, protože když jsem v té první poloze, tak přece jenom ta ruka je trošku vybočená a na ty prsty je to takový trošku větší stres. Když si to stejný zkusím třeba v sedmé poloze a dám tam první a třetí prst, tak jedna, ty pražce jsou blíž sobě, jo, čím jdu nahoru, tak tím jsou blíž sobě, takže je ten prostor tady daleko větší a tady je daleko menší. Jo, takže zase to může být tak, že si vezmu první a třetí prst a budu si hrát. A půjdu třeba o půl tónu níž. A půjdu do páté polohy a dávám tam ten první, třetí už, jo? A jdu do čtvrté polohy. Jo? A uvolním ruku, jo? Klidně můžeš jít třeba do desáté polohy, jo? A držím se takhle, jako v těch vyšších polohách a tu spodní se nechám až se mě trošičku ty prsty roztáhnou. Důležitý je, abych tu ruku měl správně postavenou a aby tam nebyla nějaká křeč v té ruce, jo? Abych pořád měl uvolněnou ruku, jo? Čili si uvolním ruku, já třeba vždycky, když někdo třeba začne uvolňovat ruku, tak začne tu ruku jako kdyby vytřepávat, jo? Já se vždycky říkám, že tím vytřepáním ty ruky si myslím, že ta ruka se moc neuvolní, jo? Čili já si ji položím, nebo si ji dám, třeba takhle si dám dolů tu ruku a trošku si ji jako kdyby uvolním a lehonce si ji třeba protřepu, jo? Nebo si ji položím tak, aby se zregenerovala a zkusím si to zase, jo? Takže třeba od té desáté polohy. Devátá poloha. A osmá poloha. A tak dále. Pokud
jsou třeba některé cvičení a my se k ním potom budeme dostávat. Vím, že třeba konkrétně ten akord C dur nebo G7, jo, jsou opravdu takový jako velký roztahováky. A člověk už musí, aby mu to znělo, tak musí opravdu tu ruku mít, ty prsty už mít trošičku procvičený. Jo, vím, že ty akordy některé jsou trošku těžší. Dá se to třeba nacvičit i tak, že máme kapodaster a já si třeba můžu použít ten kapodaster a dám si třeba ten kapodaster do páté polohy, do čtvrté polohy a zkusím si vlastně to C-dur zahrát v té páté poloze. Pátá kapodaster, takže jsem tady v šesté poloze. Jo? A jednak ta ruka není takhle vybočená, druhá, ty pražce nejsou tak kdyby daleko od sebe, ale jsou blízko. A ta ruka, když mám takhle, tak je vlastně s tím tělem blíž a není takhle vyhnutá. Jo? Že tím pádem to není takovej stres pro tu ruku. A zase uvolním, jo? A takhle si to cvičím, zařadím si to do toho cvičení, jak jsme dneska probírali, a třeba 5 minut si cvičím tady to. A můžu si dát třeba kapodaster, si dám do čtvrtý polohy, jo, a hraju vlastně první prst v páté poloze. Jo, Cčko, G7. A nebo třeba jenom ten akord C-dur, jo? A zase si uvolním ruku. Perfektně, zkusím si to třeba takhle 5x za sebou. Můžu třeba snížit, jdu do třetí polohy, takže první prst máme čtvrtý poloze. Krásný. Když máme třeba ty stupnice, nebo i ty technické cvičení, které jsme probírali, jo, třeba G-dur jsme tam měli, jo, tak zase klidně si třeba můžu hrát i s tím kapodastrem. Dám si ho třeba do té třetí polohy, jo, a zahraju si třeba G-dur. Jo, a je to zase třeba pro tu ruku daleko příjemnější. Takže jdu vlastně na to. Od lesa, to znamená v klidu, no, relaxačně. Děkuju vám všem, že jste sledovali stream. Kdyby někdo chtěl kurz, učebnici, všechno je pod videem. A já vám přeju krásný víkend. Jo, máte tam i vlastně ten cvičebníček, takže si ho stáhněte taky zadarmo. A já vám přeju všem krásný víkend, mějte se fajn, pište, cokoliv by vás zajímalo. A já to zodpovím zase na dalším streamu, který bude příští pátek. Takže ještě jednou mějte se moc fajn, přeju vám krásný víkend, zdraví vás Aleš Petržela, mějte se pěkně, čau, ahoj.